Jediné, co nás může zachránit před bankrotem, je sňatek slečny Berunky. Ale já se nechci vdávat. Upletený z čarokvítí. Vezmu si toho, kdo bude nejchytřejší a splní můj úkol. Jaký? Nesplnitelný. Lásku přináší. Můj věneček tě přivedl. Takže si vás musím vzít? Svatojánský věneček. Možná tomu nebudete věřit, ale já vás mám prý zachránit. Nová pohádka Jiřího Stracha. Tady ještě od nás dostáváte inspiraci. Petr. Lepší kopii protivníka, než mít bratra falešníka. Mě vždycky trápilo, že mi ten trůn závidíš. Úplně nejlepší by bylo ho někde klepnout. Elixír zapomnění. A nebo začarovat. Když život visí na vlásku, je lepší být se pro lásku. Je to fajn a zejména, když se to povede, tak je to úžasný. Třeba teď jsem se koukal na Korinou prince s dětma, je to teda zážitek. Musím říct, že jak tam fandili a prožívali to, tak prostě proto tu práci má smysl dělat. Bylo hezký se nastěhovat sem, kde vyrůstal její táta. Já se můžu kdykoliv stavit na kafe nebo něco opravit. Jsme rádi, že vás tady máme. Tak co? První noc v novém domečku. Jak se ti tu líbí? A tobě? Pojď, něco ti ukážu. Co tam je? Za kopcem umřeli prej dva. Nebudeš nikam chodit. Ani k tomu plotu, ani za ně, ani na to pole. A já jsem se chtěl vrátit ke kultuře český, která podle mě byla krásná a měla co nabídnout. Což Polednice je. A vlastně Polednice je populární literatura, ne klasická. Takový trochu Harry Potter z 19. století. Chcete, aby byl konec? Má někdo z vás mobilní telefon? To a já jsem vymyslel MP. Yeah.